Tak čau lidi, dneska tady bude odhalení bafiky. Tak jo, tady to je Stalinka. Přijde Stalinka, nebo já jsem zase Stalinka. Takže můžu vám něco říct. Nikdy se vám neodhalíme. A pokud jste viděli video, který ona o něm nesmí vidět, že jsem jí dala pusu. V jácháčku. Tak prosím vás. Čau! Už běží, takže tak udělám jako, že se telepoj, takže se běžím. Já točím na YouTube, hlavně neprozrazuj jména. Obrně se prozrazit jména. Tati, buď ticho. Tak, teď jsem se jako, že teleportla. Teď má dvěma holčičkama. A... tady jsem já. Jsme kokoči, jo. Mně je 11, Stalince je taky 11 a Anitce je taky 11. Takže to je husto. Kdyby něco, ona točí na YouTube, nebo bude točit na, pod jménem Anitka, protože jméno Anitka se jí líbí, jinak to není Anitka, protože ona se jmenuje jinak. Ale jméno Anitka je její nejoblíbenější, že jo? Jo. A takhle mají tady ty dvě holky a ty mikiny víkend a já jsem se to nikde ztratila. Já už točím jednu minutu, kámo. Sally. Ano. A počkej, Sally. Nejí ta Sally mikina na tom ve škole. No možná jo. Tak počkat! To je debilost. To je nemožný, tak my už budeme asi končit, protože tady budeme dělat zase debilosti. Budeme tady, žádný šukat. Prostě se budeme jenom... a teď to a Aneš. Mám tě ráda. Kámo, tak jsi se pak divná, tak já už asi končím. Nazdar. Čau. Pozdrav. Odebírejte Stalinku. Odebírejte Anetku, která bude mít takže... Stalinku. Stalinku na... Ona bude mít YouTube kanál, ale nechceš se jmenovat na YouTube, nechceš se jmenovat spíš Helinka a ne Anetka? Belinka. Tak jo, bož Belinka, tak nazdar, čuji si, že... Stelinka a Selinka. Tak nazdar! Tak nazdar, čuji.